once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Tam pokračování videa s Galantem, kterého jsme si dali na kolibku, a pojďme se na to podívat, jak to všechno probíhalo.
máme na kolibce. Vejfuk je teda hrozný stav, ale jinak zbytek auta nevypadá nikterak hrozně, takže nakonec to nebude tak vážný. Tady ty prahy, ty vypadají hodně dobře na ty roky, co to má. Tady zadní nosníky. A tady se budou k tomu převažovat ty lemy, no. Tyto nosníky, ty jsou hodně draví, i vevnitř to celkem vypadá, takže tady akorát brzdová trubka, to je taky nemoc těchto Galantů, že to vždycky tady u té trubky, u té nádrže, že to vždycky znie. Na druhé straně už to stejný, taky je to. Takže na to se musí taky dávat bacha. Tady celkově ty trubky, jaký jdou kolem té karoserie, tak to dost vyhnívá. Ale nejvíc tady v těch ohybech vždycky, tady na této straně a na druhé straně tady ten ohyb. To už jsme dělali na 2 Galantech, takže to trpí všechny. Tady přední náprava, tady se dělaly už nějaké věci, nějaké ramena, něco tady natíralo. A jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte odběr a like. Děkuju.